Popřál krásné sváteční odpoledne a přivítal vás v chrámu svaté Barbory na tomto již tradičním, krásném a opravdu vánočním koncertu, který uslyšíme z našeho kůru v podání pěveckého, smíšeného pěveckého učitelského sboru TYL z Kutné Hory. Přicházíme v tomto čase a zvlášť dnes také my v kostelích jsme slavili svátek svaté rodiny a manželé i obnovovali své manželské sliby. A Vánoce jsou svátky rodiny, to víme všichni. A také to prožíváme. A já jsem si vám vzpomněl při té příležitosti na jednu návštěvu začátkem adventu, kdy jsem navštívil rodinu, kdy ti manželé před 10 lety měli na tomto místě svatbu. A jak to bývá, tak než mají církevní svatbu, tak mají takovou krátkou přípravu, asi 7 setkání. A ta dotyčná, ta žena manželka, tak už čekají 3. dítě, takže už nějaký čas spolu jsou. A ona říkala, Jendo, já si některé věci z té přípravy vybavuji. A jedna mě obzvlášť utkvěla. Tak jsem vám byl napjatý, co si pamatuje. A ona říkala, ty jsi nám tehdy říkal, že láska je dřina. A je pravdou, že já mnohdy zdůrazňuji, že láska není jenom krásný cit a rozpoložení, ale že je to opravdu vypětí také, rozhodnutí, každodenní rozhodnutí. Proto odevzdávat svůj život a přijímat život toho druhého. A láska je krásná. Potřebujeme ji všichni, ale poznají jenom ti, kteří do toho také mnoho vkládají. A já jsem rád, že právě v tento den můžeme díky hudbě prožít takové osvěžení, nadechnutí, něžnost, že můžeme se dotknout i té boží lásky, kterou oslavujeme u Vánocích a která se zjevila v Ježíši Kristu. A že můžeme v těchto dnech prožívat ve svých rodinách krásné chvíle, které nám mají dodat sílu, radost, naději do těch každodenních chvil nového roku. A víme všichni, že láska je krásná a proto za to stojí se také namáhat. Pořád usilovat druhému naslouchat, hledat k němu cestu, odpouštět, některé věci přehlížet, ale také nové věci objevovat. A tak vám všem moc přeji, nejenom o vánočních svátcích, ale do celého nového roku, odvahu hledat lásku. Odvahu namáhat se při jejím hledání a naději, že to vaše odhodlání nebude zbytečné, ale bude z druhé strany opětované. Ať vám k tomu všemu Bůh žehná. Přeji vám krásný poslech a radostné vánoční odpoledne.